No teda, to jsou vážně zvláštní věci. A cože máš tak velikánskou pusu a v ní ještě jsem se na nic neptal. A v ní ještě větší zuby. No tak mi to teďka řekni, chlapečku. Proč mám ty velký zuby? Snědla? Ne. Ne. Teď říkám, že ne. Prosím vás, děti, vy jste nějaký špatně informovaný, bych řekl takhle. Prosím vás, vy jíte, to je v pořádku, jo, ale vlk Karkulu sežrat. Vlk Karkulku zásadně žere, jo? Pamatujte si to, že vy doma jíte, to je v pořádku, ale Karkulku je potřeba sežrat. To, abych tě mohla lépe sežrat, víš, holčičko moje milá, a to ti říkám bez nápovědy, protože to tady nikdo nevěděl. Cože? No teda, jo. A teď si představte, co se stalo. Vlk skočil po Karkulce. Bohužel, děti, tuhle scénu vám nemůžu ukázat, protože je strašně brutální. Já vám jenom řeknu, co se stalo. Vlk skočil po Karkulce, schramsnul jí jako malinu. Svalil se do postele, usnul a chrápal. No rozléhalo se to po celém lese, co vám budu povídat. A jestli toho vlka někdo nevzbudil, tak tam takhle chrápe do dneska. Takhle smutně ta pohádka končí. No i když smutně, ona si to vlastně zasloužila, vidíte? Co? Kdo? Myslivec? Jo, že ještě přijde myslivec a vlk sežere myslivce? Myslivec sežere vlka. Vlk zachrání babičku a Karkulku před myslivcem. Ne? Tak co se stane? Dá s vlkem. A jak to může zachránit, když vlk je má v sobě? Tak jak je zachrání? On si rozřízne tělo. To je japonský asi myslivec, ne? Takový ten harakiri. On přijde a před vlkem si rozřízne tělo a tím zachrání Karkulku. Vlkovi rozřízne břicho. Opravdu. A vyndá je, jo. Chudáčkovi vlkovi takhle rozřízne břicho. A to byste chtěli, aby to tak bylo? Jo. No dobře, no. Vy jste teda krutý na toho pejska. Tak víte co, já tady jednoho myslivce mám. On tady stojí ve frontě. Já ho pustím na scénu, ale jestli takhle ublíží tomu vlkovi, tak to teda nevím. On je to takový myslivec zpěváček. On chodí v kolese a pořád si zpívá, takže vlastně plaší tu zvěř, takže má problém vůbec nějakou potkat. Já jsem malý mysliveček, sotva flintu nesu. Já jsem, no to tady takhle chrápe, že by medvěd, ale toho jsem potkal v lese. Takže že by jezevec, no to je divný, to se musím podívat. Já jsem malý mysliveček, Jaškovi oči, to je to zarostlý, ty brigádníci, ty nic neudělají pořádně, aby si to člověk proklestil sám. Myslivec se vydal za svým dobře cvičeným sluchem a ten ho dovedl až kam, rádcové moji milí, no? Kam přišel mi? Chaloupce, babičče. Správně, babiččině chaloupce. Tak to babička takhle chrní, no tak to si asi dala pěkně do trumpety, co? Když takhle chrápe, vidíte? Jo. A hrome. Tak tady si ty potvoro chlupatá, já na tebe číhám v lese a ty se tady válíš pod peřinou. To víte, myslivec podívá se skrz okno a hned pozná, že to tam spí vlk a ne Karkulka, že jo, nebo babička. A cože máš tak narvaný břicho, co jsi to sežral? Vlk, teda co to povídám, myslivec, ten se rozhlíží, babičku nikde nevidí, vstoupí tedy do světnice a cože udělá? Kdo komu? Myslivec vlkovi rozřízne mu břicho a z břicha. A pak to zašije, ale než to zašije, tak z vlka něco musí vystoupit, vyskočit, co to je? Kdo? Karkulka a babička. A kdo vyskočí jako první?
správně. A proč? Ne, protože byla nahoře. Babička ta byla dole, no, už trošku malinko začínala být trávená, takhle od těch vod, ale stihla to na poslední chvíli, taky se jí nic nestalo. No teda, to si dneska ten vlk ale pošmák, ale tohle to mi v lese dělat nebude. Babičko, máte tady nějaké kamení? Ale to víš, jo, panáčku, za chaloupkou ho je celá hromada. No tak poběž, co tady stojíš? Jejda, vždyť vy běháte jako srnka, já vám vůbec nestačím. Počkejte na mě, já chci taky nosit kamení. Jejda, no to jsme si toho ale vzali, víte, babičko, co, není to na vás moc těžký? Ale je to těžký, ale hlavně ať mi to nevpadne na nohu. Počkejte, já mám ještě 2 kamínky v kapse. Všechno to kamení nasypali tomu chudákovi vlkovi do břicha a potom mu to zašili čistou, dezinfikovanou jehlou a nití, to aby nedostal nějakou otravu. A pak se schovali na dvorku a čekali, co bude. Aha, už se probudil. No jo, už leze z pelechu. To jsem zvědav, co se bude dít. No to je mi ale těžko. To jsem se nějak přejedl. Musím se napít, aby se mi trochu ulevilo. Někde jsem tady viděl studnu. Abraka, tadyhle je. Jo, tady je. Jej, ale té vody je tam hodně málo. Jo, děti, to jsem vám neřekl ještě. Toho roku bylo suché léto a v té studni bylo strašně málo vody. No byla až úplně u dna a vlk chudák, aby se mohl vůbec napít, musel se moc a moc naklonit. Ba co jít, musel strčit do studny přední packy. A jak vám byl plný toho těžkého kamení, tak vám ho to takhle převážilo, no málem tam spadnul, tenhle vlk ale ne, říkám málem, to proto, že on měl štěstí tenhle vlk a tak ne, neměl štěstí, spadl tam taky. Ale neutopil se, protože té vody bylo málo, on tam v ní jen tak cachtá, má ji tak sotva po kolena. Ale babička s myslivcem, ti už se o vlka vůbec nestarali. Babička uvařila čaj, dala na stůl koláče a víno, ty koláče, které donesla Karkulka. Vypadají hezky, vidíte? Povedli se mi. Dali byste si? Jo, já myslím, že by vám moc nechutnali, protože jsou dřevěný. Ale myslivcovi tomu chutnali moc, protože je taky dřevěný. Ještě se pak napil trochu dřevěného vína a večer odprovodil Karkulku domů, aby neměla zase nějakou příhodu, třeba s nějakým medvědem nebo s čím, jo. A vlk, prosím vás, děti, tady je veliká změna. Je to jinak, než jste se to kdy učili, nebo když vám to maminka říkala. Vlk se neutopil, jak už víme. Ba co víc, v té studni našel tajnou chodbu, tou se dostal až do nejhlubšího lesa, tam se usadil a údajně úplně přestal mít chuť na lidské maso. Ale já bych tomu tak nevěřil, protože všude kolem nás je spousta takovýchhle vlků. Akorát, že nemají šedivý tlamy, veliký uši, ale jsou třeba hezky učesaní, můžou mít třeba kravatu, i brýle můžou mít. A přijdou a vypadají jako chlapi dospělí třeba. A přijdou a řeknou, kam jdeš, holčičko, nebo chlapečku? Co uděláte, když se potkáte s takovýmhle vlkem? No, kdybys měl nůž, tak bys utekl. To by bylo totiž to nejlepší, co bys utekl, co bys mohl udělat. Vůbec se s tím nebavit, utíct k mamince, pokud máte náhodou, tak tatínkovi, ty jsou nedostatkový, anebo paní učitelce, když jste náhodou třeba ve školce, jo, ale vůbec se s tím nebavte. A až přijdete dneska domů, můžete tam vyřídit, že už víte, jak na ty lidský vlky, jo. Všechny tam ode mě pozdravujte, mějte se moc a moc hezky a nashledanou. Děkujeme, ještě se vám tady ukloní naši umělci, děkujeme. Děti, jestli chcete se podívat zblízka na ty loutky, tak můžete, ale prosím vás jenom očima. Víte proč očima? Protože já je ještě budu potřebovat.
Ještě tady to, ještě vám tady ukážu, mám tady kaskadéra pro postelové scény, jo. To je, tak jak to mají někteří ve filmu, já mám kaskadéra taky do postele, jo. Tadyhle.